Dokonce si zažádal do občanky, aby mu to tam dali. A to je pozor. On se věnuje cimbalové muzice, hraje ve dvou, hraje v jednom souboru, studuje, zajímá se o veřejné dění, přitom pracuje. Snad dá všechno možného pro to, aby skoro nic neviděl, jenom z fotek. Načiž rodiče mu vzkazují, Vojtišku, ale my opravdu ten vinohrad máme nejen na fotce, ale fyzicky. Agroturista Vojta Půček.